Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska je to hrozně zajímavý video pro mě. Bude to zkoušení amerických sladkostí, jestli tohle všechno vidíte. Jestli já dneska přežiju a nepředávku se cukrem, tak asi to bude dobrý. A kdybyste to tady viděli. Tohle všechno budu jíst. Tohle všechno. Já fakt umřu. Tak jo, já bych řekla, že můžeme jít na to. Sluníčko tady svítí a mám docela vybitou kameru. Takže uvidíme, jaký to bude. Tak začneme třeba Hershey's, to je úplně jako tradiční americká čokoláda a jsou tady tři druhy, crispy, rich a creamy. No a jinak budu to všechno známkovat, 5 hvězdiček bude nejvíc a 1 hvězdička bude nejvíc. Jako není to špatný, ale jakož by to bylo nějaký extrémně dobrý, to asi jako taky ne. Kolik tomu dám, tak? Tak 3 hvězdičky, nebylo to zase tak dobrý. No a tak vezmu ještě tady tu, ta bude ta asi creamy. Ty bych dala tak 2. To je nic moc takový. Pak tady mám od Lindtu. Hello, my name is Caramel Brownie Chocolate Stick. Nice to meet you. To znám, to jsem měla. Se úplně vytýká ten karamel. 4 body. Je hrozně dobrý. Ale není to asi jako, že bych to tady potřebovala sníst teď celý, takže ještě 5 bodů nedávám jako. Další věc je taky od Hershey's. Jsou to tady ty Kisses. A jestli koukáte na americký videa, tak vždycky tím zdobě něco, nebo no prostě o Hershey's Kisses jako vždycky mluví. No tohle nikdy nesním už. Fuj, co tam je. Má takovou zvláštní chuť na konci. Je to fakt hnusný. Ne, to už nechci. Další je Reese's Peanut Butter Cups. To taky jako nějaký tradiční americký. Tak jo. Mňam. To je úplně plný jakoby burákovýho másla a mě moc burákový máslo nechutná, ale teda tady to je strašně dobrý. Tomu dávám 4 body. Je to fakt dobrý. Potom mám tady ty Mamba. A myslím, že vím, co to je. U nás to je, nevím, jak se to jmenuje, ale u nás mi to vůbec nechutná. Musím říct, že to není úplně špatný. Že ty v Česku mi nechutnají víc. Že je takový nekonečný, jakože... než tohle rozkoušu, je to spolkla. Kolik tady tomu dávám? 2 hvězdičky, jako. Fakt moc nic, nic moc. Další je Pop-Tarts, což mě tak strašně láká. A vůbec nevím, co to je, jenom vím prostě, že tohle znám, jako. Je to Frosted Cookie and Cream, něco jako Oreo, asi bych řekla. Vůbec nevím, jak to vypadá jako uvnitř. To jsou takhle, aha, to jsou takhle, ještě další obal v tom. Tady taky všechno balej 10x, pak. To vypadá takhle. To je jak sušenka nějaká. Jo, tady tu chuť znám. Že u nás v Česku jsou takový ty sušenky. Vypadají takhle podobně. Že vlastně jsou takový těstový a uvnitř je třeba marmeláda. Jako na úplně stejně. Není to špatný. 4 body. 4-3 hvězdičky, něco takového. Je to docela levný, je jich tam fakt hodně. Tak teď si dáme něco slaného. Nevím, jestli to bude dobrý to míchat. Je to Cheetos
hot. To jsou taky bramburky. Takhle vypadají. Mě úplně palí pusa. Je to strašně dobrý. Mňam. 4,5 hvězdičky. Moc dobrý. Ale palí mě z toho strašně pusa. Pak tady mám Goldfish Baked Snacked Crackers. Schválně, jestli to bude chutnat jako naše Goldfish normální. To jako tady všichni mají prostě třeba ke svačině a takhle, malé. Pane bože. To je strašně dobrý. Mňam, jsou fakt hodně dobrý. Tady tomu bych dala 5 hvězdiček. To je tak strašně dobrý. Že to moc to nemá chuť, jako je to takový jemný a to je právě na tom strašně dobrý. Tyjo, to je úplně výborný. Pak tady máme Ritz Crackers, což bych řekla, že asi bude něco podobného. Tak uvidíme. A to taky prostě, to taky jsem viděla strašně moc krát. Ježiši, kolik tam toho je. To jsou úplně obyč krekry jako u nás. To jako... A jsou fakt dobrý. Čtyři body. Mě to krekry jako chutná i u nás. Pak tady mám 2 pití. Já miluju tady tu vitamin zero vodu, ale furt si kupuju jednu a tu samou jakoby furt dokola. Tak jsem si vzala jinou. Je to strawberry and guanaba. Jako ani nevím, co to je. To je dobrý. Právě, že tady ty vitaminové vody jsou hrozně takový, hrozně málo při, jakoby malou chuť mají. A to je právě na nich strašně dobrý, jsou takový nasládlý. To je fakt moc dobrý. To je chutná hodně podobně jako ta moje strawberry a něco, blueberry. Dávám furt opakuju to, že si to furt dávám. Moc dobrý. Teď si vezmeme tady ty sušenky. To je v Targetu normálně, že to tam měli... Pes? Že to tam měli, asi to pekli asi ne, ale chápete. Takhle dobrá, podle mě to jsou taky ty normální sugar cookies. No way. To si děláte srandu. Tak to je dokonalý. Oh my god. Tam bylo, musím dávala 5, tak ty jako tady to musím mít 6. No to si děláte srandu. Mňam. Jako tady to bych sežrala celý ten balíček, tady to. Zapijem Vita Coco, pure coconut water with tropical fruit. Never from concentrate, no tak to je docela dobrý. To tady pijou fakt, to tady pije tolik lidí, prostě kokosovou vodu. A já jsem ji nikdy v životě neměla. Je to jako multivitaminový juice. To prdele, co to je? No tak už se ani nechci dávat po druhý. Fuj, 0 hvězd. 0 hvězdiček jako za tohle. To je odporný. No tak to je úplně extrémně kekel. To je úplně hnusný. Fuj, kdo pije coconut water? Fuj, to bylo úplně odporný, to bylo úplně takový... Já to ani nemím popsat. No to bylo hnusný. Fuj. Spravíme si chuť. The original melted milk balls naturally flavored. Takhle to vypadá od značky Whoopers, nebo prostě se jmenuje Whoopers. To jsem nikde neviděla u nikoho, jako že by se to nějak jedlo, ale prostě se mi to líbilo. To rozkousnete a je to crunchy. Líbí se mi, že vlastně hned vevnitř jsou ty balls, že tam prostě není žádný obal debilní. Mňam. 4.
4 body, je to fakt dobrý. To, na co se asi úplně nejvíc jako těším, že jsem zvědavá. Twinkies. Oh my god. Mají spoustu různých příchutí a tak. Všichni o tom básně, jak je to hrozně výborný a dokonalý a moc dobrý. Tak se chci přesvědčit, že je to fakt tak výborný. Měla by to být jakoby taková buchta jako. Takže vypadá to takhle. Zezadu to má takový, to je jako, že tam je pěna v tom nějaká. Tak jo. Jsem to úplně rozbila tady ten konec, no to je no. Vůbec nevím, co si o tom mám myslet. Je to dobrý. Mluvám se za štěkot. Je to fakt dobrý, ale nesednu si z toho jako pé, jako wow. A je to fakt dobrý. 3 nebo 4 hvězdy. Je to dobrý jako jo, ale nevím. Nechává to ve mně takový ty divný pocity. Takže to úplně nevím, ale je to jako jo, je to dobrý. Předposlední věc je v Oreo, ale s jakou příchutí? Cotton candy, neboli cukrová vata, takže vypadá to normálně jako Oreo a vevnitř je fakt jakoby, já to vyndám takhle. Takhle. No jestli to připlácnu zase zpět. Tam fakt úplně sedíte tu cukrovou vatu. Už mě to připomíná úplně poutě. Zrovna myslím, že bude fakt hnusný. 4 body. 4 hvězdičky. Fakt dobrý. Mňam. To je divná kombinace a je to fakt dobrý. Poslední věc je KitKat White. To je moc dobrý. To je prostě jako jakákoliv jiná KitKat, akorát že bílá prostě. Nečekaně. 4 body. 3 až 4. Mně přišlo, že jsem že mu dala 4 body. Zhodnotila na závěr. Američani mají strašně sladký všechny věci, ale je to moc dobrý. Jako mě to vyhovuje. Hershey's. Totálně low jako. Ne, nekoupila bych si to znova. Hershey's. Ne. Ale jinak úplně všechno. Až na tuhle debilní coconut water, která je fakt hnusná. Jak jsem řekla, mě to tady fakt chutnalo, až na tom ještě tohle, to mě taky moc nechutnalo. Ale jinak všechno moc dobrý jako, jsem strašně ráda, že jsem to mohla vyzkoušet. No to bude všechno pro tohle video, já jsem to nastavila úplně blbě, ale měla skoro vybitý mobil, foťák, no teď mi to tady spadlo. Takže doufám, že se vám video líbilo. Mě to strašně bavilo natáčet, ale jestli budete chtít druhý díl klidně, ale už asi nebude tak zajímavý jakoby jídlo. V Kanadě můžeme udělat zase něco jiného. Takže děkuji, že jste se dívali, moc vás ráda uvidím zase příště, mějte krásný den a ahoj! A nezoufejte, jestli tadyhle to prostě my v Česku nemáme, ale prostě v Česku máme Haribo a další věci, když to je vlastně tady taky, tak Bompary, ty jsou asi český. A sojový suky, který vám fakt závidím. Nechte si to ještě tak poslat. Je to fakt dobrý, vyplatit. Nevím, jestli to vyplatí, protože tady máte ten kýs za $3 a vy si to koupíte za 300. No, tak to je všechno. Mějte se krásně, moc vás ráda, uvidíme se zase příště. Ahoj, ahoj.